Ale teď, dámy a pánové, dovolte mi, abych tady na pódiu přivítal člověka nejpovolanějšího a nejdůležitějšího. A tím je Tomio Okamura! Milí přátelé, nebole... Milí přátelé, nebo lépe řečeno, pod dojmem Husického chorálu, bratři a sestry. Dovolte mi, abych tady krom jiných přivítal i vzácného hosta z Rakouska, pana Wolfganga Junga z parlamentní svobodné strany Rakouska, člena Evropské frakce Evropa národů a svobody, kterou vede Marine Le Pen a které je naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD členem. Bratři a sestry, jsme velká rodina vzešlá z anticko-křesťansko-židovských evropských kořenů. Je jedno, zda jsme ateisté nebo křesťané, ale všichni věříme, že lidé jsou si rovni bez ohledu na to, zda jsou muž či žena, nebo zda věří či nevěří Boha. To, že tady jsme jako Češi, Moravané a Slezané, je jen proto, že naši předkové v mnoha válkách ubránili Evropu před muslimskými nájezdníky. Nikdo nebyl tak pitomý, aby řekl, musíme útočníky integrovat. Jeden český novinář napsal, že islamisté jsou muslimští husité, protože jsou také proti všem. Je to nejen lež, ale také obrovský plivanec do tváře našim předkům, kteří nám dodnes ukazují, že i poměrně malý národ se dokáže ubránit celému světu, jen když má víru v to, oč bojuje. Základní rozdíl je ten, že islám nemá koncept morální osobnosti. Pro islám je dobrý ten, kdo se podrobí. Pro husity byla naopak morálka osobnosti naprosto zásadní. Život v pravdě, ve cti a vlastenectví i za cenu smrti je podstatou husitství. A je to největší odkaz, který nám, svým potomkům, zanechal Jan Hus a husité. Shodou okolností je dnes světový den nulové tolerance ženské obřízky. Pojmenování tohoto dne je smutnou vizitkou politické korektnosti, protože jeho správný název by měl být Den nulové tolerance islámských zvěrstev a jejich propagace. Chce mi snad někdo namluvit, že muslimská obřízka si nezaslouží nulovou toleranci a třeba bičování a bestiální sadistické ubíjení bezprávních žen kameny je v pořádku? Útoky na ženy jsou hluboko v mentalitě islámských migrantů a tito uprchlíci mají hodnoty neslučitelné s našimi. Je to dané jejich celoživotní výchovou, jejich zkušenostmi, etnicitou, co vše dokola objímá a formuje jejich ideologická víra, že muslim je nadřazený ženám, nevěřícím i věřícím jiných náboženství. Je to rasismus v té nejnegativnější formě, jen hodnotově nerozlišuje rasy, ale náboženství. Islám je náboženský rasismus a to, co vidíme v evropských městech, je sexuální džihad. My proto musíme prosadit absolutní nulovou toleranci propagace a šíření radikální ideologie islámu. Tady nemá místo člověk, který prosazuje islámské právo šaría. Takové právo je v přímém rozporu se svobodou a demokracií, tedy tím, co my všichni prosazujeme. Málo kdo to víte,
ale tady v Praze už muslimská obec ustavila svůj vlastní soud podle šarií, který je pro muslimy nadřazený tomu českému. I ta malá skupina muslimů v České republice se tu snaží vybudovat vlastní mocenské struktury. A co na takové porušování práva naší ústavy říkají české orgány a vláda, ČSSD, Hnutí ANO a KDU-ČSL? Dělají, že nic nevidí. V tomto roce budeme znovu bojovat o referendum za vystoupení z Evropské unie. Vles bruselisté nás budou masírovat čísly, kolik peněz nám Brusel přináší. Mějme na paměti dvě věci. Za prvé, sebe víc miliard nevyváží ztracenou zemi a utrpení, které sebou islamističtí vetřelci přináší. Raději žijme v chudší, ale bezpečnější a suverénní zemi. Za druhé, peníze z Evropské unie z velké části pochází stejně z našich daní, velmi neúčelně se vynakládají, velká část z nich spolkne zbytečná administrativa, takže bychom si stejné věci pořídili sami, podle svého a levněji. A tyto dotace jsou také z velké části pak rozkrádané těmi, co za ně bojují. Vážení občané, přátelé, bratři a sestry, toto je naše země a my musíme vyhlásit nulovou toleranci každému, kdo by tuto zemi chtěl znetvořit k obrazu sadistických pedofilních proroků. Tohle nesmí projít ani těm, kdo si dnes uzurpovali moc a bez ohledu na své občany zaprodávají naší vlast. Prezident řekl, že cesta k odstranění vlastizrádného politika může být demokratická volbami a nedemokratická kalašnikovem. Pokud vláda této země zrazuje své občany, zrazuje svou zemi, odmítá referendum občanů, pak je nutné takové totalitní elity co nejrychleji vyměnit, jelikož jediný lid má právo rozhodovat o své zemi a o svém osudu. I proto se všechny tradiční politické strany zoufale brání dát občanům moc hlasovat o zákonech a odvolání politiků v referendu. Proto vláda ČSSD, Hnutí ANO a KDU-ČSL zamítla zákon našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD o skutečně demokratickém širokém referendu a také o odvolatelnosti politiků. Je to nejen důkaz toho, že slovy o demokracii jen maskují svou touhu po neomezené moci, ale i to, že jsou si dobře vědomi toho, jak špatně zemi vedou, protože jinak by se hlasů svých občanů nebáli. Dámy a pánové, dělejme vše proto, aby se bát nepřestali a začali občany své země konečně respektovat. Jediným rychlým řešením současné situace v České republice, která již dělá nevratné kroky a již odsouhlasila přijetí tisíců nezákonných imigrantů z Afriky a z arabských zemí k nám do naší republiky a jak víte, tak se je aktuálně snažili vnutit zoufalým občanům Králík na Jesenicku a nyní podobnou situaci zažívají občané v Benešově, protože je musí někam umístit, když už to slíbili Evropské unii, tak jediným rychlým řešením je demise této vlády a předčasné volby. Tady máme našeho člena, který je autorem té petice v Králících, na které jsme spolupracovali, a on vám řekne,
že se to dozvěděli z Facebooku od vlády, občané. Z Facebooku se to dozvěděli. Jak okamžitě hrozilo klesnutí jejich nemovitostí. Firmy chtěly odcházet, protože v tak nebezpečné zóně nechce nikdo podnikat. To všechno čeká občany různých měst a obcí, protože tato vláda zcela vlastizrádně proti vůli většiny občanů odsouhlasila přijetí těchto nezákonných imigrantů. Nedůvěru vládě premiéra Sobotky jsme již vloni v parlamentu navrhli, ale žádná další strana, kromě našeho SPD, nás nepodpořila. Jsme jedinou skutečnou opozicí v poslanecké sněmovně. A slibuji vám všem a děkuji, že jste dneska přišli, že naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD bude nadále dělat v parlamentu maximum proto, aby byla vyjádřena nedůvěra této vládě. A pakliže se to nepodaří, tak nezapomeňte, že všechno rozhodnou další volby do poslanecké sněmovny již příští rok v říjnu. A já vás prosím o maximální veřejnou podporu. Děkuji za pozornost a děkuji, že jste přišli. Tomio Okamura a jeho heslo Pravda vyděsí. A je vidět, že nás tady minimálně 2-3 tisíce, tak jsem zvědavý, co budou psát média. Doufám, že napíšou, že nás tady byly 2-3 stovky, ale a nezapomenou na malou základní násobilku. Ještě jednou děkuji, že jste přišli. Díky. Dámy a pánové, dobrá zpráva i pro vás a samozřejmě i pro Tomia, Tomio, dobře poslouchej. Na internetovém rádiu Svobodné rádio nás momentálně poslouchá 7,5 tisíce posluchačů.